V Borohrádku se dne 26. listopadu konaly adventní trhy, spojené s rozsvěcením vánočního stromu a doprovodným hudebním programem. Je to tady hezký, nejvíce mě tady líbí všechny stánky, jsou tady dobrý bramboráky, ale už tady bramboráky nejsou. Dnes to tady je hodně pěkný, je tady hodně lidí, pěkný vánoční stromeček, hodně stánků, to je dobře. Spolek rodičů a přátel školy v rámci vánočních trhů tady uspořádal prodejní výstavu keramických výrobků a prostě snažíme se, aby ta vánoční atmosféra Borohrádku byla co nejpříjemnější. Byly tady různé stánky s jídlem, s pitím, s cukrovinkami, s vánočními ozdoby, bylo to tady fajn, líbilo se mi to tady, koupila jsem si plno věcí. Líbily se mi různé písničky, co tady zpívaly, a strašně se těším na Vánoce. Jsem velmi spokojen, jsem nadšen, trhy se myslím podařily, svědčí o tom hojná návštěva účastníků i prodávajících a dobrá atmosféra, která tady vládne, si myslím, že je důkazem toho, že akce se povedla a měli bychom ji pořádat i v příštím roce. Dnešní program už se blíží k závěru, ale občané Borohrádku se mohou těšit na další předvánoční akce. Pro Českou televizi z Borohrádku Diana Laluhová.